Pro boha živého. Leonarde, jsem barot. Leonarde, jsem barot. Leonarde, spadla by deka, a když se předklodím, bolí mě dutiny. Leonarde. Ahoj. Leonarde, kde jsi? Jsem v práci. V 5:30 ráno? Ano. A v neděli? Ano. Proč? Zavolali mě. Ale telefon tu nezvodil. SMS-kou. Víš, jak jsem předpověděl, jsem barot. Od 2 hodiny radí se moje horečka exponenciálně zvýšila a píra bych vykašlaných hledů je alarmující. Nepovídej. Vážně, a nejen to. Hledy už nejsou čiré, ale bléčně zelené. No jo. Tak to odpočívej a pij hodně tekutin. Co jiného bych asi pil? Plyny, pevné látky, jodizovanou plazbu. Pij si, co chceš. Chci polívku. Tak si ji uvař. Žádnou tu nemáme. Prosím, dones mi polívku, dokud ještě vím, k čemu slouží lžíce. A jakou polívku by si zdal? No, moje babička by dělávala hustou hráškovou polívčičku s kouskama párečku a domácíma krutonama. Máme kuřecí nebo bramboračku? A přidali byste mi do ní kousky párečku a domácí krutonky? Ne. Tak se dám překvapit.